Zdravím přátelé, ahoj, vítejte u dalšího dílu Havardovy cesty, vítejte opět v Holandsku, já vás tady ještě jednou vítám, zdravím vás. Ještě než se do videa vrhneme, než se na něj podíváme, tak bych chtěl poděkovat všem permanentkářům, který vlastní permanentku jakoukoliv úrovně a teď jmenovitě na brzovce všem těm permanentkářům, který drží permici do VIP lože, děkuju moc za vaši podporu, velmi si ji vážím. A pokud se vám dnešní video bude líbit, nezapomeňte mu dát like, taky odebírat můj kanál, povolit si oznámení, ať víte, že vychází nové díly, pište komentáře, samozřejmě. A pokud mě chcete podpořit i finančně a získat i pro sebe určité výhody, tak si pořiďte permanentku na mém kanále. Moc mě tím podpoříte, já si to budu velmi vážit. Teď už do dnešního dílu. Dneska završíme první sezónu Tima Howarda v Ajaxu Amsterdam, to bude dnešní náplň. Přicházíme v přestupovém období, které nebude nějak extra plodné, bude jenom drobné, protože a jelikož spíše než přestupy budu muset řešit končící hráčské smlouvy. Když se na to podíváte, tak končí smlouvy moc hráčům. Tady ten muž, David Klaassen, legenda holandského fotbalu bych už dalo by se říct, tak nás opustí, bohužel. Nechce pokračovat v Ajaxu, tuší, že se blíží jeho konec, i když by ještě u nás hrál, abych ho nechtěl posadit. Nicméně, bohužel, rozhodl se nepokračovat s námi a po sezóně nás opustí a bohužel ještě tomu zadarmo. Takže budeme muset řešit dvě situace. A to je zaprvé to, že jsem si myslel, že posadím Berghuise, který nepředvádí úplně dobré výkony, a Klaassena posunu dopředu a seženu středního záložníka, což budu dělat i tak. Nicméně bude potřeba schánit středního ofenzivního záložníka díky tady tomu. Takže tak či onak řešení není. Musím to nějak pořešit, protože jelikož jsem našel, přátelé, našel jsem. Mám tady dva hráče. Jedním je Bokšić, který hraje v Montpellier. 19-letý chorvatský fotbalista z Montpellier, roční 81. Ale na něj zdaleka nemám peníze, bohužel. To by bylo super. No a potom je tady druhý dánský fotbalista, Asger Rasmussen, který hraje v Tondele, 21 let, hodnocení 77 a jeho hodnota by měla být okolo nějakých, dejme tomu, 22 milionů, za kterýho bychom měli být schopni koupit. Takže to zkusíme. No a nebo se nabízí varianta koupit zase Matise, jenomže já bych s Matisem tentokrát počkal. Matise se možná zlepšuje a třeba si ho přivedem potom nějakého dalšího týmu, teď potřebujeme o něco vyvinutějšího hráče, který by mohl být Rasmussen. Pochopitelně asi nejlepší varianta by byl Turnbull, ale na to taky nemáme peníze. No a co se týče potom postu toho středního ofenzivního záložníka, tak jsem si říkal, proč nevzít Bassetta, za který jsme hráli v Colorado Rapids. A nicméně momentálně Colorado není svolné k prodeji, ale kdo ví do budoucna. Takže já se pokusím koupit právě Rasmussena, který by rovnou putoval do základní sestavy a asi bychom dali místo Klaassena, který tím pádem pro nás postrádá smysl, a Klaassena bychom třeba střídali s Berghuisem na tom postu středního ofenzivního záložníka, protože Labia ten s potenciálem skončil, tam už jako není moc co dál. A nám se jako další hráč do pole jako hodí. Nevím, kolik by tam dal Darami. Možná by to taky bylo řešení postavit tady jako Daramiho do základní sestavy. Těžko říct, můžeme to zkusit udělat nějakou obměnu, ale je to už dost hráčů mimo svůj post nebo mimo ten druhý post. Nicméně jinak přestupové období řešit nebudu, pokud se nestane nic neočekávaného, tak budeme pokračovat s touto sestavou tuto sezónu, to je podstatný si říct. A jenom bychom vyřešili pozici teda toho záložníka, ať to má nějakým způsobem posichrovaný a ať máme klid. Tak ten přestup nakonec nebude zadarmo úplně, ale podařil se nám zajímavý kousek. S Tondelou jsme se domluvili na tom, že bychom si prohodili Rasmussena za Berghuise. Vzhledem k tomu, že Rasmussen má samozřejmě potenciál na rozdíl od Berghuise, který může 33, tak my na Berghuisovi tím pádem získáme nějaký peníze, ten už by se těžko prodával. Doplatíme 10 mega, takže ten přestup nakonec vyjde na nějakých 23 milionů, dejme tomu, pro nás. Což je v limitu, tak nějak jsem si říkal, že bychom stejně za Rasmussen dali. Nebudeme muset dát tu finanční stránku věci, takže nám nějaké peníze ještě zbydou, což je vždycky fajn.
A myslím si, že to bude oboustranně prospěšný. Teď jde jenom o to, jestli se my domluvíme s Rasmussenem a jestli se Tondela domluví s Berghajsem na nové smlouvy, jinak to můžeme odklepnout. No, domluvili jsme se a ruka ruku my je, jsme tady. Domluvili jsme se s Tondelou, Rasmussen se domluvil s námi, Berghajs se domluvil s Tondelou a je to tu, přestup je dokonán. Takže máme tu tady nového hráče, který tím pádem putuje samozřejmě do základní sestavy. Už ho tady máme. No a uvidíme, co se z Rasmussena bude dát vytáhnout nebo ne. Dost nám to vytrhlo, trn z paty. No a přemýšlím, co s Daramim. Darami má dobrý potenciál, no uvidíme. Ještě to promyslíme, nicméně jsme velice rychle vyřešili problém. Může se to zdát jako oslabení, ale bych to bral jako investiční plán. Rasmussen může být do konce sezóny na tom úplně stejně jako Berghajs a tím pádem do další sezóny lepší pro nás. Uvidíme, ono to jak dopadne. Tak jinak víte, že tady v té sérii mám rád tu interakci s vámi a to, že i mi říkáte, koho koupit, rozhodujete o té kariéře. A takže byl tady i tip koupit Chrkyho. Nicméně to je fotbalista, na kterého si nemůžeme dovolit. A navíc teda na pozici, kterou máme obsazenou, relativně v pohodě, takže tady ten přestup bohužel neuskutečný, ne, že bych nechtěl. Klidně, ale na to nemám peňažky, přátelé. Jinak tady to bylo relativně klidné přestupové období pro nás, jediné co, tak se ukazuje, jak je dobré mít dobré vztahy s kluby, ve kterých jste působili. Tady Marta odchází na hostování do Celtiku do konce sezóny, aby si zahrál, protože tady nemá momentálně možnost tuhle chtěli hrát. Klásen tady odjde po sezóně ještě do Valencie, pro ně ještě šance zahrát si. Tady v Ajaxu bohužel nebude pokračovat, což mě docela mrzí, já rád udržuju ty hráči, kteří tady jsou, snažím se ty změny dělat co nejmenší. Přichází Rasmussen tedy, prohodil se s Berghajsem a to je vlastně tady potom přestupák všechno, takže pouze tady ty tři změny. V Ajaxu nic zásadního, v Ajaxu jsme se hlavně soustředili teďkon na juniorku, která začíná být, přátelé, zajímavá. Vzpomeňte si v minulém díle, v jakém stavu to juniorka byla a podívejte se, v jakém stavu je teď momentálně. Máme tady dvě největší hvězdy momentálně. Brankář Imhof, což mám velkou radost, že bychom si mohli vychovat vlastního brankaře. A pravý obránce Willems, co je zajímavý, je potenciál Willemse, který už teď ukazuje, že by mohl prostě letět na 90. Spoustu hráčů takhle začne, že by mohl mít potenciál na 90, ale ne všichni opravdu vydržejí s tím potenciálem, tak jsem na to zvědavý. Pak tady jsou ještě momentálně Toman a 16-letý Van Gert, který už teď má hodnocení 65, takže to budou zajímaví hráči a ta akademie Ajaxu. Dokázali jsme opět z akademie Ajaxu udělat tu top akademii a byl bych hrozně rád, kdyby EA se zamyslel tady nad těma juniorskýma fotbalistama a mohli jste mít svoje juniorský týmy, aby ty kluci prostě hráli. Mohli jsme najmout nějakého trenéra juniorů prostě. Mohli jsme je povolávat třeba jenom na určitý zápasy. To by se mi tak líbilo, bohužel, nevím, jestli toho někdy dočkáme. Ale bylo by to fajn. Tak přátelé, zastavuji. Progres je tady část, u které se stopneme, protože se jedná o plnění cíle. Sami víte z minulého dílu, jak jsme dopadli v základní skupině konferenční ligy, to už nebudu rozebírat. Úvodní kolo jsme nehráli, protože jsme vyhráli svoji skupinu, že jsme rovnou do osmifinále. V osmifinále jsme narazili na Apoel Nikosie s tím, že jsme v celkovém součtu vyhráli 4-2 po remíze 1-1 na Kypru, pokud se nepletu, tak je to kyperský tým. A tak jsme doma vyhráli 3-1 a postoupili jsme do čtvrtfinále. Vedení klubu chce, abychom se dostali do semifinále. No a abychom toho dosáhli, přátelé, tak jsme dostali asi nejtěžší los, který byl vůbec možný. Dostali jsme Chelsea, ačkoliv byl v osudí třeba Pacos Ferreira, nebo Henk, nebo Feyenoord z naší ligy, nebo Porto, Nice, AS Dream, tak jsme dostali Chelsea. A pro trenéra Tima Havarda to bude opět konfrontace s anglickým fotbalem, do kterého možná jednou půjde i jakožto bývalý hráč primárně anglického Evertonu. No a to my si odhráme, protože tohle to pokud zvládneme, tak splníme cíl.
našeho vedení. A to chceme. Takže proto si tady ten dvojzápas zahrajeme. Jinak vám dám update toho, jak to vypadá momentálně v lize, tady v té fázi sezóny. Jsme stále první, ale je to vyrovnané, nicméně AZ Alkmaar už trošku odpadl a místo toho nás prohání PSV Eindhoven. Feyenoord vidíte, že je až pátý. Ale jinak jako favorité jsou vyskládání vepředu, jediný, kdo tam trošku narušuje, je Utrecht, ale ten i v loni byl pátý, ten taky nebyl bez šancí, nicméně bodově se trošku zúžuje už na boj pouze mezi námi, PSV a Alkmaarem, který už ale trošku klopítá, ale pak je tam desetibodová propast a prakticky Utrecht s Feyenoordem budou bojovat o to čtvrté evropské místo. Byl by to pro Utrecht pech, kdyby to nezvládl, po druhé za sebou by mu to uteklo, ale těžko říct samozřejmě. Zápasu přece jenom ještě pořád je dost, takže uvidíme, jak to dopadne. Když se do toho mačele vrhneme, tak koukněte na sestavu. Vidíte sami, že ta sestava se opravdu rapidně zlepšuje. Cuesta, kterého jsme kupovali, už má hodnocení 82, Antony 89, to bude určitě první a možná na dlouho jediný 90-kový hráč. Neres na svým, Rasmussen se už zlepšil na 78, Baré 84, Ribeiro už má 80, Oliveira dokonce 86 a Birky stále drží, což jsem rád. Takže tady ta sestava se postaví týmu z Chelsea. Tim Howard samozřejmě před tím dvojutkáním poskytne rozhovor, to je jasné. Čeká nás těžký soupeř, jak jsme připraveni, tohle bude opravdu velká zkouška, to si budeme povídat. Opravdu nic těžšího jsme tam asi dostat nemohli. Nicméně jsme soustředění podat dobrý výkon. Naše šance uspět jsou malé, ale to víc jsme soustředění, ano. Mějme respekt k Chelsea, k tomu, jaký tým to je. Podíváme se ještě, jak na tom jsou v lize. Existuje šance, že bychom mohli uspět, přestože je náš soupeř lepším týmem. Kluci podají dobrý výkon, jako vždycky, porazili jsme Falfajk. A teď se střetneme se s tím těžkým soupeřem, no to si úplně nemyslím. Poslední setky jsou rozkolísané, to je pro mě nejčastější dotaz. A uvidíte tady ten tým zač. To je nejčastější otázka na těch konferencích, který mají podle mě tak 15 otázek, ty se točí furt dokola. Nicméně Tim Howard je namotivovaný. Vidíte sami, že Chelsea v Premier League ještě tak nějak trošku bojuje o titul, by se dalo říct, momentálně třetí. Sice má o zápas víc než druhý Liverpool, ale momentálně ztrácí pouze 2 body. Takže se Chelsea daří velice, velice. A nás nečeká vůbec nic jednoduchého. Vítejte na Stamford Bridge, která dneska uctívá Petra Čecha, uvidíte ho za chvilku za brankou. To je takový memoriam, Timu Howardovi mi to přijde, budou uctívat dneska golmana, stejně jako je Tim Howard. V vozovkách nad sázkou samozřejmě. Petr Čech, legenda londýnského Chelsea, tady je náš národní golman. Jeden z nejlepších fotbalistů české historie. A tady už je tým, který přivedl tým Howard dneska. Tým Ajaxu Amsterdam. Oba celky, které dnes nastupují, tak nehrají soutěž, ve které by chtěli být. Konferenční liga je slabou útěchou pro oba celky, oba by chtěli hrát určitě tak o, nebo ne určitě, tak o, určitě o dvě kategorie výše, ani Evropskou ligu, ale Ligu mistrů. Nicméně musí to zvládnout, Chelsea hraje v rozestavení, nejme tomu 5-2-3, když to tak nazveme.
My samozřejmě v typickém rozestavení útočným 4-3-3 pro Ajax, to se snad ani nedá měnit v Ajaxu. To je něco, co je svaté. A favoritem je Chelsea, to je jasný. Chelsea je favoritem na celkový zisk triumfu. Ale Ajaxu chybí krok k tomu, aby splnil své předsevzetí dostat se do semifinále této soutěže. Chybí k tomu porazit jeden tým. A my v naší sestavě samozřejmě vám dobře známe. Nastupujeme do tohoto utkání. Víte, jak to v těch rozhodujících zápasech je, nedaří se nám. Tim Howard tady ty zápasy nezvládá. Nezvládli jsme to ze Slaví. Když jsme hráli ještě za Celtic. Nezvládli jsme to s Brugami, taky za Celtic. Tak uvidíme, co za Ajax. No a je tady první šance Chelsea a výborný Birkyho zákrok. A Birky na podruhé. Výborně náš golman si hnedka osahal balon a předvedl vynikající práci. To bude jako faul na Bareho. Co nám to pařilo? Dobře rozhraná, tady je Cuesta! Bohužel v offsideu, ale byla to moc pěkně rozhraná akce. Tady je to žlutá karta pro Bakayoka, jasný faul. Naši hráči by dokonce chtěli červenou, ale nemyslím si, že by to bylo až tak. Bylo to sice zezadu, ale že by to bylo na vyhazov ze zápasu, to určitě ne. Teď tady Rasmussen posílá výbornou přidávku na Nerese! Tady Neres! Tam zbíhá Rasmussen! Špatná střela Rasmussena! Tohle byla zatím největší šance našeho týmu. Zatím je to hodně velká otrkávaná. Teď výborný balon na Cuestu. Cuesta a je to opět offside. Cuesta si po druhé nepodíval offsideového postavení. Ale pravda, že mi ta přidávka trvala o trošku déle a bohužel to rozhodlo. Teď výborně Cuesta přihrává Neresovi. Neres nacentroval do vápna, ale tam je Manolas. Je to teďkon takové trošku rozhárané. Chelsea ztratila tu jistotu, kterou měla v úvodních minutách, kdy nás hodně vlastně tlačila svou rozehrávkou na naší polovinu, ale nebyly z toho žádné šance nebezpečné, krom té jedné, kterou jste viděli. A teď jsme ve fázi, kdy jsme zase trošku iniciativy přibrali my, ale pozor, tohle je nebezpečné, výborně Birky! Druhý vynikající zákrok našeho golmana, který potvrzuje to, že byl výborným tahem. A teď pozor, teď je tady Antony, neskutečně rychlý Antony už pádí, přihrává, tady to je šance, je to 1-0! Cuesta otevírá skóra, vedeme na Stamford Bridge 1-0! Tohle to je přesně to, v čem je tady ta formace výborná, tady v těch rychlých breakových situacích, fantasticky sehráno. Cuesta se s tím nepáral, ale celkově to bylo rychlé, nečekané a překvapivě se ujímáme vedení. Adán Cuesta, první gol v konferenční lize. Konečně tady ten útočník dává branku. Teď jsme to zvládli vykombinovat a tady je Cuesta! Opět Cuesta a je to 2-0! Čas 44:58, těsně předtím, než naskočil nastavený čas. A Cuesta si své branky šetřil, tady je výborná Klaasenova nahrávka do úplně otevřeného prostoru. A Cuesta si šetřil své golové příspěvky na playoff. A pod fanoušky Ajaxu slaví tuto druhou bránku v dnešním zápase. Ale pozor, Chelsea nic nezvládne, zdává a Pulisic dává gól na 2-1. Drobná chybička, kdy se nepodařilo odpravit balón pryč. A Pulisic už prostřelil Birkyho. Třetí větší šance Chelsea, tady ten balón měl jít pryč. To se nepovedlo. A Pulisic, který se samozřejmě jakožto americký fotbalista zná s Timem Howardem, tak dává gól na 2-1 a dostává Chelsea zpátky do dvojzápasu.
A teď ale výborný pas na Klaasena, je to gól! To je rychlá odpověď! Klaasen, který skončí svou půť a jak jsem po této sezóně, což mě mrzí. Nerad přicházím o tady ty legendy, rád je tady v té kariéře nechávám. Dostal výborný pas a Cuesta hraje dnes opravdu jeden z těch nejlepších zápasů. Našel Klaasena a ten to udělal fantasticky. No a golman Chelsea dneska nepředvádí žádný velký výkon teda, přivrčeno, nevím, že by něco chytnul. Teď velká chyba při rozehrávce Chelsea. Tady Klaasen, který pošle dlouhý balon na Antonyho, který má rychlost, pošle tvrdý balon na Cuestu! Ten se k tomu málem dostal a útočil na hat-trick. Nicméně ještě nekončíme. Klaasen, tady Rasmussen, který to zkouší z dálky! A Garrido tentokrát chytl. Ale Tim Howard musí být spokojený tady s tím výkonem a jak zhraje výborně. Fanoušci na Stamford Bridge jako opaření. Londýnský stadion se nestačí divit. Teď výborně Rasmussen získává balon pro Cuestu, který přihrává opět. A tohle to je další šance. Uf, tam ještě žlutá karta pro Oliveru, který tam fauloval jednoznačně. Tam jsem nezvládl skluz. Ale tohle byla další velká šance. A je to 2-2. Opět Pulisic a opět po chybě. Pardon, 3-2. To byla situace, kdy Chelsea nevěděla, jak má zahrát standardku. My jsme to měli perfektně rozebraný. Ale nedokázali jsme ten balon trvale udržet. A bohužel, tady ta ztráta Klaasena. Balon se dostal k Pulisicovi a ten znovu překonal Birkyho. Pulisicovi to dneska pálí skvěle, trefil to na blížší týždeň, nebylo moc místa. Birky to měl pokryté, ale Pulisic trefil a je to opět snížení. Teď jsme to dokázali opět pěkně vykombinovat, tady to je šance, ježišmarja. Tak tohle Antony vůbec nesedlo. Ale pozor, další šance, Greenwood, Pulisic, to se není pravda. Pulisic dává hat-trick a vyrovnává na 3-3. Že zrovna americký fotbalista proti Timovi Howardovi dneska dá hat-trick. Zápas tedy byl tak dobře rozjetý. To nebyla skvělá nahrávka. Vracečka, tady to bylo pro Birkyho hrozně těžké, tady nemůžeme našeho golmana moc vinit. Šel proti Greenwoodovi, Pulisic to trefil na stojnou nohu, to je pro golmana neřešitelná věc. Pulisic dnes opravdu hraje svůj mač dneska. Teď Kon výborně ještě prochází Darami, který je čerstvý. Darami ještě zaváží balon ke straně. Udělal to výborně, přidává do vápna, tohle to je šance! Zblokovaná rána! Tak nakonec jsme si ještě my připravili jednu šanci, ale je to všechno. Neskutečné utkání na Stamford Bridge v Londýně, které končí nakonec remízou 3-3. Tady hráč utkání Christian Pulisic, který dal 3 branky. A nakonec dokázal srovnat tady v tom zápase. Vítejte na krásném stadionu Johan Cruyff Arena Amsterdamu. Licencovaný amsterdamský stánek, jeden z důvodů, proč jsem chtěl do Amsterdamu taky. Stejně jako v Celticu máme licencovaný stadion, což je pecka. No a dneska se tady rozhodne o tom, zda konečně jednou Tim Howard splní evropský cíl, který mu byl vytyčen. Protože to zatím nezvládl ani jednou. Přece jenom co se týče těch domácích cílů, tak se nám daří, ale
Ty kontinentální neplníme, v té první sezóně vlastně za Celtics jsme hráli konferenční ligu, měli jsme za cíl postoupit už nevím kam, ale vypadli jsme hnedka v 8. finále nebo v 16. finále se Slavií. Potom jsme měli dokráčet do čtvrtfinále Ligy mistrů, skončili jsme v 8. finále proti Brugám, kdy jsme zase hráli za Celtic. Nicméně, tak či onak, je tady konferenční liga proti Chelsea, nejtěžší možný soupeř, na který jsme mohli narazit, první zápas 3-3. A dneska v bráně Mendy, to znamená dneska větší kvalita v brance, než v tom předchozím zápase. Teď Antony, který se do toho vrhl hnedka o tu vodu. Foulovaný, rychlá rozdávka na Klaasena. Tohle to je šance. Ještě přidávka. A je to 1-0. Tak to je úvod jako hrom. Stadion Johana Cruyffa exploduje. Protože Ajax vede 1-0. No ale... ten úvod. To byla fantazie. Rychlá rozdávka. Tady se naštěstí podařilo neunáhlit se. A nakonec z toho prvního zápasu, tak to je úplně luxusní vstup do tady té odvety. Teď hlavně uhlídat Pulišiče. Teď Rasmussen ještě získává balon a přihrává ho na Questu, Questa! Offside. To už je takový spojení Questa offside dohromady. Rasmussen ale nešel dříve, Rasmussen se musel dřív od obránce, nebo od... To byl možná právě Pulišič. Nešlo to jinak, bohužel. Pozor! Pulišič! Tentokrát ale Birky chytá, ale zase to Pulišič zkoušel na tu blížší tyč, zase tam byl. Strašně nebezpečný hráč. Ale Birky to tentokrát zvládl. Výborná práce Antonyho. Questa naklásená a ten tak, že neprošel. Tady je Havertz a pozor, Chilwell, výborně. Ale opět nebezpečně Chilwell a výborně Birky vyběhl, ale pozor! To se není pravda! Chilwell nakonec vyrovnává. Kde se tady ten bláznivý dvojzápas zastaví, to nevím, ale tady to byla chyba. Pulišič přihrál Chilwell výborně a tady opět došlo k odpravení balónu a Chilwell dokázal, že má neskutečný přehrad, dokázal přes Hickeyho i přes Birkyho zakončit. Antony na Hickeyho, tady je Questa, který se uvolňuje! Mendy, výborný zákrok. Pozor! A Mount dává gol. Tady ty průnikové přihrávky Chelsea jsou neskutečné. Vůbec na ně nestíhám reagovat. A poprvé v tomhle tom dvojzápase prohráváme. Mason Mount dává gol. Zase to byl Pulišič. A jeho pas. Pulišič opravdu je strůjcem výkonu Chelsea. Birky šel proti, ale tady toho goma už moc nezmůže, prostě zkusí vyběhnout a... Tady Neres, který připravuje na hlavku Klaasenovi, tohle je šance! Mendy vychytal!
Tohle je opět pěkná akce Klase, je to gól! 5-5! Tohle to není možný, to je tak strašně neskutečný dvojzápas. Hlavně kdybyste mi řekli, že dáme Chelsea 5 branek, tak vám řeknu, no tak to jestli zvládneme, tak postoupíme suverénně. Ale že ačkoliv dáme 5 branek, tak furt nebudeme postupovat blíž než na začátku dvojzápasu. Výborně se mi tady podařilo s Neresem počkat na ten správný okamžik pro přihrávku. Až se uvolnil Klaasen a ani Hummels, ani nikdo jiný nezastavil. Klaasen dává druhý gol v tomhle dvojzápase. Pozor na to, tady je Pulisic, který dneska na Birkyho ještě nevyzrál, ale byla to další nebezpečná šance. Skvělá rána, tohleto dvojutkání reklamu na fotbal, opravdu že jo. To snad není pravda. Pulisic dává zase gól. Tentokrát už na konci nastaveného času prvního poločasu. A to je teda gól, který se často nevidí. Myslel jsem, že už máme klid, že máme obráděno. Myslím se na to pár ještě jedno. Tady bylo odhlavičkováno. No a Birky byl stále postavený ještě trošku bokem. A Pulisic to trefil skvěle. Po zemi se ten balon točil od Birkyho. Birky na něj prostě nedosáhl. Pulisic nám dal dohromady už 4 branky, to nebude konec poločasu. A nakonec odcházíme tedy za stavu dvojutkání 5-6. A Pulisic nakonec do třetice překonal Birkyho. Teď chyba, Cuesta dokáže přidat, tady je Klaasen. Klaasen to zkouší. Přidávka na gól! Nerese, to 3-3! Jsem se potřeba zasoustředit na to, abych to trefil, tak se přestal komentovat. Neres srovnává. Klaasen už nemá takovou rychlost, ale dokázal přidat na Nerese, ten se tam protlačil a Mendy neměl šanci, tohle bylo pro Mendy hrozně těžké. A Neres to měl taky hodně těžké tady v té pozici, ale zvládlo to 3-3, dohromady 6-6 a stále jsme, jako bychom byli na začátku. Trošku překvapivě pro mě, teď vystřídám Pulisic, rozdílový hráč ze hry. Teď úplně nevím, co tím trenér Chelsea sleduje, ale pro mě to není úplně modré rozhodnutí, jedině, že by Pulisic byl hodně unavený, ale pozor tady na tu chybu, kterou se nám ale podaří zalepit. A celkem mi přijde, že Chelsea to teďka trošku stáhla. Většinou nás hodně napadá, teď ne. Teď dobře, dobře vykombinováno. A teď Cuesta na Klaasena. A tady to asi skončí, skončí. Pozor, tohle to je Chilwell Mount a je to branka, to stále není pravda. Nutno podotknout, že to byl krásný gól, ale Chelsea nemá nějakou převahu, aby nám dala 4 góly, to jsou prostě hrozně efektivní smrtelné akce, ale podívejte se na to. Krásná branka, chyba, chyba, tady nenavázaný hráč. A bohužel opět prohráváme. A místo útočení se musíme opět bránit dalšímu nájezdu. Ale zvládl to Hickey, který ale nedokázal opět balon odpravit. To už je po třetí, co se nám nepodařilo odpravit také získaný balon. Nakonec ale v pořádku. Tady opět Antony. Klaasen. Cuesta. Je úplně volno pro Antonyho. Taky na ní jde přihrávka, ale Antony je sám proti třema hráčům Chelsea. Tady teď zbíhá Hickey. Ale bohužel nepřesný centr do vápna.
nějakých necelých 10 minut s nastavením do konce, stále prohráváme. No a tady je další šance, Havertz. Lukaku! A Birky chytá. Ještě jeden Birkyho zákrok a Birky posílá balon na Ribeira a ten už musí utíkat opravdu kupředu. Ale nemá nabídku, nakonec to tady zvládl ještě vykombinovat Cuesta. Antony, 90. minuta Hickey, to je Antony, ale tam je to hrozitánsky zahuštěné, Tetek. Strašně zahuštěný to je, není tady vůbec prostor na nějakou, třeba průnikovou přidávku, Tetek, ne, hrozně přehuštěný prostor. Tetek, šance, gól, Cuesta! Skutečný! Už minutu po nastaveném čase nás to rozhodčí nechá dohrát. Já jsem to nechtěl uspíšit. Věděl jsem, že každá přihrávka může být poslední, ale nechtěl jsem prostě, aby byla nepřipravená. Nakonec se podařilo otevřít prostor. Tady to podržení balonu bylo zásadní a Cuesta to zvládl. Srovnáváme na 4-4, celkově na 7-7 a jdeme do prodloužení. Tady ten nevydrásající tvůj zápas nekončí. Teď pozor, tohle je výborné, tady je Antony. Antony má rychlost, Antony. Ježiši, to se není pravda. Antony opravdu neumí střílet, to není možný, pokolikátý už byl Antony v takovýhle šanci a netrefil vůbec bránu. To není možný. Pozor! Zase skvělá nahrávka, ale Greenwood netrefil. Teďko výborně Darami, udělal to fantasticky, stále pokračuje Darami, centro do vápna. Ale tady ten centr byl slabý a to už bude konec. Konec prvního prodloužení, jdeme do druhého. Stále není rozhodnuto, největší šanci jsme měli ovšem my. Darami může využít toho, že je čerstvější. Posílá balon na Cuestu, ale bohužel ten se k němu nedostane, škoda. Pozor na Greenwooda, ten je čerstvý a zdrhá Oliverovi a ten to udělal výborně, vůbec se s Greenwoodem nemazal. To je trošku zmatečný Birkyho zákrok, ale nakonec to zvládl náš golman a tady opět Darami. Opět nepřesně. Teď to bylo hodně na riziko, ale nějakým způsobem jsme to zvládli. Cuesta, tohle to je šance, obrovská šance, tady je Antony! Gól! 122. minuta, postupujeme! Ajax Amsterdam postupuje do semifinále konferenční ligy. Chelsea už nebude mít možnost zareagovat. Antony to napál do Mendyho, ať se to někam odrazí. Už jsem byl hodně z úhlu, říkám, zkusím to, ten balon se odrazil. A je to Labia, který dostřídal. Který spustil vlnu nadšení. Ajax Amsterdam porazí Chelsea. 8-7. Neskutečný. Je tu konec. Nejdřív jsme zachránili tady ten zápas v nastaveném čase druhého poločasu.
A nakonec jsme i postup vyrobili v nastaveném čase druhého prodloužení. Už těsně před penaltami, už se počítalo s penaltami. Jenomže jsme měli ještě jednu šanci. Neskutečné dvojutkání. Wow. Tak teď mám fakt dost, přátelé. Víš, tady to srovnání Questy v 93. minutě už. Když se nastavovali dvě minuty, ale rozdíl nás nechal konečně taky jednou dohrát. Tak tady Questa trefil a vyrovnal na 4-4, celkově na 7-7. To je byla ohromná radost samozřejmě. No a potom tady to zase už po nastavení. A obrovská exploze emocí. Mendy to vyrazil před sebe, no to byla chyba, že Mendy ten balón poslal před sebe do vápna, no a Labiat se tam objevil. Ale vyrovnané, vidíte držení míče, 50-50, střely 9-11. Přesnosti máme podobný nad 80%, to bylo prostě vyrovnané dvojutkání. A v čase 122-22 se zastavily hodiny a my jsme postoupili dál. Jinak kdo jde tady dál, je ještě Nice, které vyřadilo Řím poměrem 5-2. Stejným poměrem vyřadil Henk našeho kolegu z nizozemské ligy Feyenoord. Končí taky Paco Ferreira po prohře 1-6 Sportem, to je vysoká porážka. No a tady to zběsilý dvojutkání 8-7. Jsem zvědavý, s kým budeme hrát semifinále. Semifinále si už odsimulujeme, až to je splněný cíl. A když tak se zahrajeme finále, kdybychom do něj postoupili. No bohužel... Los nám opět nepřál, hráme Sportem, který podalo asi nejsuverenější výkon, ale ono je to už asi jedno. Takže Porto bude náš super semifinální konferenční ligy. To je ten dvojzápas, odsimulujeme a v případě, že bychom postoupili dál, tak si zahráme finále, páč. Umístěním semifinále jsme splnili ten cíl a zlomili jsme prokletí Tima Howarda v evropských pohárech, kdy konečně splnil to, co se po něm chtělo. No přátelé, bylo to drama. První zápas jsme vyhráli v Portu 4-1, já jsem si říkal, paráda, tak to se nemůže nic stát, to je hotový. Nemohl jsem se víc mýlit, protože potom doma nás Porto porazilo 3-1 a nakonec jsme postoupili o jeden jediný gol 5-4. No a stejný nebo podobný příběh měli utkání Henku z Nice, akorát naopak. Tam to bylo 4-1 na tom druhém zápase a Nice díky tomu otočilo, takže v finále budeme hrát my s Nice. Tak a ještě než se vrhneme na finále konferenční ligy, ještě potřeba rozlusknout situaci v nizozemské Eredivisie, protože čeká nás poslední kolo, ve kterém my hrajeme proti 7. Nijmegenu. No ale není nic jistého, protože v případě, že bychom prohráli a v případě, že by PSV dokázalo porazit Spartu Rotterdam, která je 9., tak by se před nás PSV dostalo. Je to jediná šance, nám stačí i remíza, protože pokud se hraje na skóre tady, tak máme skóre lepší, máme víc střelených gólů, máme i lepší rozdíl skóre. To by neměl být problém. Ale v případě porážky by skutečně znamenalo, že skončíme druzí, což bych si určitě nepřál, jinak náskok na AZ je 7-bodový. No a vidíte sami, že Utrecht nakonec ubojuje evropské poháry a Feyenoord tak skončí za tady těmi příčkami. No a já ten zápas budu simulovat asi a no, odsimulujeme to, uvidíme, jak to dopadne. No je to remíza 1-1, ačkoliv jsme byli v tom zápase evidentně lepší, ale to nevadí, protože remíza znamená zisk ligového titulu. A tady je to korunováno tímto článkem, kdy při rozhovorech Howard s Antonym ukazují, že Ajax Amsterdam je zpátky. Ajax Amsterdam v té sezóně pod Tima Howardem se zvedl a je opět nejlepším holandským celkem. Povedlo se to Howardovi hned v první sezóně, je to další trofej pro Tima Howarda. Nejlepším týmu soutěže, to je zajímavý, je náš golman Birky, potom obránce Hicky, útočník Questa, takže tři hráči, který jsme přivedli, a potom ještě Klaassen z našeho týmu.
Ale Birky mě překvapuje, že Birky je nejlepší jedenáctce. Ukázalo se to jako velice dobrý přestup. Jinak je to ještě doplněné tedy Jim Sittim z PSV, Boukem z AZ, Mmenes z PSV, Busajt z Utrechtu, Getse z PSV, Černý, Vence Černý z Twente, podívejte se na to, Duvika z Utrechtu. Jinak právě Busajt z Utrechtu se stal nejlepším střelcem Eredivisie. Pouze jeden jediný gól překonal našeho Questu, který dal gólu 21. Pochopitelně rozhovor před finálovým zápasem je potřeba poskytnout. Já myslím, že spousta asi odborníků, skvělé časy, na svém kontě máte trofej z Eredivisie a dnešní vítězství byste přidali z konferenční ligy. Čím byste zkompletovali double? Je to další výzva, očekáváme to nejlepší, dáme je to další výzva. Jsme dobře připraveni. A trofej bys vedla sebevědomí, teď záleží na tom, abychom se soustředili na svou práci, si chceme double zkompletovat, musíme dřít. Jak bojujeme s únavou? Já myslím, že oni budou unavený úplně stejně, ne? Hele, jsou unavení jako my. Mají se sebou stejný počet zápasů jako my, jsou stejně unavení. Tak, to myslím, že je moudrá odpověď. Vypadá to, že jsme kvalitativně podobní. Jo, asi jako jo. Musíme se soustředit na dobrý výkon. Chtěl jsem říct, že myslím si, že po tom, co jsme vyřadili Chelsea, nás už asi spoustu lidí favorizovala to, že bychom tu trofej mohli získat. Uvidíme, jestli se to podaří. No, pro finál Evropské ligy, Evropské konferenční ligy, vybrat olympijský stadion v Římě. Kde tady nastoupí francouzské Nice a proti němu nizozemský Ajax Amsterdam. O tu trofej, konferenční liga. Poslední zápas Klaasena v Ajaxu Amsterdam, to je jedna z věcí, která je dneska na zmínění. Je tu zápas o velkou, první velkou evropskou trofej pro Tima Howarda. Tady sestava francouzského celku. Asi s největší hvězdou tunelem tuto chvíli. Dva hráči pod karetní hrozbou, ale to už dneska nikoho nezajímá. Jestli budou chybět někdy v příští sezóně, jestli se to ještě převádí, jako se to převádělo dřív. Nicméně Nice je silný tým, vždycky byl a asi i bude. No a tohle to Ajax, vzhledem k tomu, že Nice zvolilo svou typickou černo-červenou kombinaci, museli jsme jít do modré, což není pro Ajax úplně typické, ale nedá se nic dělat. Naše sestava jasná, tady není co řešit, jediný pod hrozbou karetního je Hickey, ale opět nás to nemusí zajímat. No a Klaasen tady, jak jsem říkal, poslední zápas v Ajaxu. Loučení by bylo stylové. Formou zisku trofeje. No a tohle to je standardní situace z velmi nebezpečné pozice. Tam byla ruka. A tohle je strašlivě blízko. Strašlivě blízko! A je to nad! To bylo velmi nebezpečné v 7. minutě. Nic napadá naši rozhrávku a Birky musí odkopnout a podívejte se, co se stalo za tragédii! Birky podklouzl
A je z toho úvodní gol zápasu. To snad ne. Birky upadl od té rozahrávky. Jasně, vystavil jsem se zbytečně do problému. Mohl jsem to odkopnout dřív, ale... Myslel jsem si, že tohle je úplně v pohodě. A místo toho prohráváme 1-0 z ničeho. Teď musíme použít naše silné strany, jako je Antony. Teď je hravá Questovi. To se ale vůbec nevyvedlo. A místo toho nebezpečná situace. Pozor na to, Hickey se snaží tomu zabránit. A nakonec bude o balonu Birky jako první. Neres se obtáčí, zvládl to výborně Neres teďkon. A pádí, Neres pádí kupředu. Co to bylo za balon. Naštěstí tam ale Hickey, který pošle centr. Tak teď byly dva nepovedené centry z naší strany a nakonec to všechno končí tímto způsobem. To se taky úplně nepovedlo. Teď tohle výborně udělal náš kapitán. Ještě chvilku potáhne ten balon tak, aby se mohl Questa uvolnit, ale Questa potřebuje přibrzdit a nakonec to udělal výborně, nachází Klásena a ten vyrovnává na 1-1! Klásen ve své derniéře za Ajax vyrovnává ve finále konferenční ligy. Skvělá Klásenova rána. Tak to se povedlo. Klásen tady přidává na Nerese. Nerese se tam k tomu balonu dostává. Neres! A fantastický Kráňo. Nicméně okamžitě jsme se dostali do zápasu. Tady je Antony. Neres. Tady je Rasmussen. Přidává. To byla chyba, měl jsem přidat ještě. Neres. Jej, tady jsme to mohli ještě otočit, to je, a pozor, a tady ten break, pozor! Tady jdou hráči úplně sami! Birky je tam sám proti Kojtovi, a je to 2-1, tak to je neskutečná tragédie. No, tak tentokrát v tom Birky nevině, tentokrát jsme propadli v tom, jak jsme byli v tom útočném snažení. A místo toho, abychom vedli, čemu jsme byli úplně šíleně blízko, tak jsme zase o krok zpátky, nicméně Klásen zatím hraje výborné utkání, opět si poradil fantasticky, ale bohužel... Další propad v defenzivě! A Birky výborně! Fuj, tak teď nás brankář podržel. Nicméně se blíží konec poločasu. Je potřeba ještě rychle zkusit nějakou útočnou akci, ať nás to rozhodčí nechá dohrát. Pokud budeme někde u brány, tak nás to nechají zahrát, ale ztrácíme a tím ztrácíme jakoukoliv naději na srovnání do poločasu. Protože i kdybychom balon získali, tak nás to už rozhodčí nenechá, to je jasné. Ani se mu nedivím, je tu konec. Bohužel. Teď výborně Klásen na Questu. A Questa pádí. Questa běží sám. Přihrává, je to 2-2. Výborně Questa přihrá Neresovi. A v 50. minutě vyrovnáváme. Tohle finále zdaleka není rozhodnuté.
Cuesta nabral neskutečnou rychlost. Tohle finále ještě má co nabídnout. Teď výborně jsme obrali o balon Tonaliho. Teď chyba, je to 3-2. Kojta dává hat-trick. Prostě vypadá to, že vždycky proti nám musí mít formu nějaký hráč. Předtím to byl Pulisic za Chelsea. Teď Kojta, který dává všechny 3 góly dnes. Otázka, jestli tohle Birky mohl mít. Tady to byla skvělá nahrávka, ale propad v defenzivě. No. Že by to byla nechytatelná rána, to se říct nedá. Ale pro Birkyho to těžké tady to, mi se to říká. Tady už to zase zkouší Antony, ale který musí pomoct, měl by to být náš nejlepší hráč, je potřeba, aby začal fungovat. Rohový kop. A je to gól! 3-3! Branka z rohového kopu, který byl dobře kopnutý. Proč máme tak divoké zápasy? A to je Ajax. Myslím si, že předvádíme typický fotbal Ajaxu Amsterdam. Spoustu gólů. Se štěstím to bylo tečované od obránce. No, to se odrazilo úplně do protipohybu Kraňovi. Ten bal úplně změnil směr. A teď obrovská chyba, kterou využívá Klásem. Dostal bol na Cuestu, který opět pádí. Cuesta opět přihrává, opět Neres a je to 4-3. A najednou je během chvilky všechno jinak. Neres běží slavit za našimi fanoušky. Protože Ajax poprvé v tomhletom finále vede. Tam to byla obrovská chyba, kterou užil Klásem. Cuesta, to byla úplně identická situace, ale ten prostor se tam otevřel, tak proč ne? A Neres už to měl velmi jednoduché. A tohle je velká radost na střídačce. A jak se Amsterdam. No a Nice teďkon dělá chyby, tady je další balon kupředu, opět na Cuestu, tady je opět Cuesta a Kraňo vychytal. Co mě bude z toho rohový kop? Opět dobře kopnutý. Ještě nekončíme. Antony ještě získal balon a posílá dobrý centr do vápna, ještě šance. Škoda. Teď jsme ve fázi, kdy už to Nice hodně otevírá. A v 71. minutě je tady Neres, který pádí na bránu. Neres vrátí Cuestovi ty branky. Nepovedlo se. Jsme Neresa už pošleme z hry, dáme tam čerstvého Daramiho. Teď potřebujeme frekvenci, protože Darami bude ještě o něco rychlejší než Neres, bude čerstvý. A do té otevřené obrany to může být smrtelné. Nicméně další rohový kop, ty tekon byly velmi nebezpečné z naší strany. Antony zahrává výborně. To snad ne. Břevno! Ježíši Kriste! Já jsem si spletl tlačítka. Rasmussen! A tohle to je šance, tady je Cuesta! Který dělá kličku Golmanovi a dává gól! No tak to je přísné pro Nice, které bylo teď krůček od vyrovnání po chybě Birkyho, teda konkrétně mojí chybě, kdy jsem si spletl tlačítka a místo toho dává gól Cuesta a tentokrát už nenahrával, když mohl nahrát, ale možná proto to byl překvapivý moment.
udělal kličku Kraňovi a dává gól, ale že bude mít 8 gólové finále, to je už opravdu moc. Nicméně Cuesta si ten gól zasloužil, hrál výborně v dnešním zápase. Kdyby byl Sobec, klidně mohl slavit hat-trick. Jsme na to, že jsme prohrávali tady v tom zápase 3x, tak to nakonec vypadá, jako by to byla procházka růžovým sadem, ale to teda rozhodně nebyla, bylo to mega těžké utkání, ale vidíte, že Nice už má opravdu otevřenou tu defenzivu. Tady je další šance. A neskutečný zákrok Kraňa teďka, on reflexivně vychytal. Pozor, Nice se nevzdává, tady ještě Eduard, který přihrává na Kojtu, který dneska hraje svůj životní zápas, ale ani tak to nestačí. Ale pozor, odražený balon se nakonec dostává do sítě. 5-4. A nevím, jestli nehrajeme hokej náhodou, obědu tam byl Kojta. Ale to je spíš nešťastný odraz, to se prostě dvakrát odrazilo a krásně do nohy. A ještě tu máme dramatizaci. Nice chybí ještě jeden gol. Ale pokud Nice nepustíme během nastaveného času k míči, tak se není čeho obávat. Samozřejmě nebudeme na to spěchat, protože nastavuje ale 4 minuty. A zatím to zvládáme fantasticky. Nice se nemůže dostat na balón. Tak nakonec ano. Tak pozor. Ještě jedna šance pro Nice. Už se blíží konec zastaveného času. Hickey se obětuje a zvládne to. Je tu konec. Je tu tam, přátelé. Tim Howard získává svou první evropskou trofej. Jakožto trenér. Dovedl Ajax Amsterdam k vítězství v Eredivisie a taky k vítězství v Evropské konferenční lize. 5-4, to je neskutečný. To je ten zábavný styl fotbalu Ajaxu Amsterdam, který tady praktikuje i Tim Howard. Je to paráda. Oslavu si samozřejmě náležitě užijeme, to je jasné. Byla to zajímavá sezóna, v poháru se nám nedařilo, tam jsme skončili velice brzy, ale to stížení jsme zvládli. A myslím si, že tu konferenční ligu vyhráváme zaslouženě. No ale, Alfa Omega bude příští sezóna. Tady to ještě potvrzené černé na bílém, ale ty výsledky jsou neskutečný. A 5-4 ve finále je taky velký masakr. Takže jsme zvládli, co se po nás žádalo, vyhráli jsme Eredivisie, v semifinále konferenční ligy jsme taky zvládli, nakonec jsme ji vyhráli. A jediné co, tak příští sezónu budou cíle nové, bude tady Liga mistrů pravděpodobně. A nové cesty. Samozřejmě tady je ještě potvrzeno, že jsme získali double tady. Takový unikátní double s evropskou soutěží. No a Tim Howard má tady za sebou první sezonu, která byla nadměrně úspěšná. Když se ještě podíváme na ten tým, který teda Tim Howard má momentálně k dispozici, tak
Samozřejmě budou muset zase přicházet další změny. Nicméně vidíte sami, že už třeba Anton 90, následován Olivero 86, Bade 84, Nerez 83 s Kulestou, Hickey 82. No a pak tam už budou takové ty stagnativní posty, ale pochopitelně by bude muset řešit post středního ofenzivního záložníka. To bude důležitá pozice, protože Klásen odejde a my nemáme adekvátní náhradu. Takže to bude hlavní cíl příštího přestupového období. Tady ten jeden post vyřešit, tam nic moc jiného řešit nemusíme. No a pokud bychom ještě sehnali nějakého záložníka, proč ne? Ale tohle to bude nejpodstatnější. Takže pokud se vám, přátelé, dnešní díl líbil, nezapomeňte mu dát like, taky nezapomeňte dát odběr mému kanálu, povolit si oznámení, psát komentáře. A pokud chcete podpořit i finančně, můžete si zakoupit permanentku. Budu moc rád, pokud se stanete členem mého kanálu. No a pro tenhle díl všechno, já se s vámi těším. Další sezóně, mějte se hezky, hezký den, ahoj.